Číselný obor 0 až 100, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání. Příklady vypočítejte. Výsledky příkladů, které jsou větší než 40 a zároveň menší než 80, vybarvěte z žlutě. Příklady vypočítejte. Podívám se do prvního sloupečku, vidím. 2 plus 8, 2 plus 8, 2 plus 8. Vím, že to je 10. Aha, takže výsledky budou celé desítky, čili 62 plus 8, 70, 72 plus 8, 80, 82 plus 8, 90. To si myslím, že ty příklady vypočítáte a zkusíme větší než 40. Takže 40 a číslo bude větší, které bude žluté a zároveň menší než 80. Je v tomto prvním sloupečku něco takového, takže já bych to viděl 70, ano. 80 ne, protože to by se rovnalo a 90 ta je větší. Tak. No a pojďme zkusit odhadnout, které výsledky budou žlutě zabarvené. Tohle to ne, to také ne, to také ne. Měly by to být výsledky, kde bude rovno 70, třeba tady. Tady také by to mohlo být, tady také. Tohle už je 80. Tohle tady. Tak, schválně, nevím. Trefil jsem se, trefil jsem se. Takže to žluté mám dobře. Výsledky jste možná zaregistrovali, možná ne. Ty dopočítejte a vrátíme se a procvičíme si vše na pekesu. Tak, nejdříve příklad. 67 plus 3, jaký je součet? 70. Ještě jeden příklad. 55 plus 5 rovná se součet 60. Tak, to těžší které dva sčítance dávají tento součet. 90. Teď ta 2. 82 plus 8. Tak tohle je lehké. Výborně. Které dva sčítance dávají součet? 30. Tady. 50. Chvíli počkám. Ukazujete už? Sem? Ne, sen 48 plus 2, tak stovku, součet 100, výsledek příkladu tady, 93 plus 7, příklady ne, dáme výsledek 20, 19 plus 1, 80, 71 plus 8 a toto souhlasí. Tak, jak mi to trvalo dlouho? 45 sekund, to není špatné. Takže vraťte se do příkladu, do toho cvičení. Dvě, vypočítejte, nezapomeňte na to žluté, tak a můžete se dát do práce.